dnešního rána nejezdí vlaky mezi Tišnovem na Brněnsku a Novým Městem na Moravě na Žďársku. Podle dopravce kvůli tomu, že trať je ve špatném stavu. Vlaky v tomto úseku nahradí autobusy. Víc teď redaktorka Vlasta Macháčová. Vlasto, vyskytly se tam nějaké komplikace? Dobré poledne. My jsme teď na nádraží v Tišnově a tady zatím žádné komplikace nejsou. Cestující, kteří do Tišnova přijíždějí a dále pak pokračují ve směru na Nové Město na Moravě, totiž informace o výluce dostávají už ve vlacích od jednotlivých průvodčích. Co se týká výlukových jízdních řádů, ty pak najdou taky na webových stránkách dopravce a nebo v konkrétních dotčených stanicích. Jak už zaznělo, využít mohou právě náhradní autobusovou dopravu, ta obsluhuje všechny stanice na trati kromě zastávky Prudká. Stávka. A ví se už, jaký problém na trati vlastně je? Na trati podle dopravce docházelo k poškození kol jednotlivých vlaků. To bylo natolik rozsáhlé, že v jízdních plochách vznikaly trhliny a ty můžou mít vliv i na samotnou jízdu vlaku. Tyto trhliny se ale dají odstranit jenom přebroušením kol, což je ale časově i finančně náročné a taky to snižuje jejich životnost. Dopravce právě proto nechal trať uzavřít, než objeví ten konkrétní problém, který poškození kol působí. Správa železnic uvedla, že v úseku provedla už několik testů, včetně zkušebních jízd drezínou a na straně železniční infrastruktury žádnou závadu nezjistila. Já ještě doplním, že ta výluka je v tuto chvíli naplánována do odvolání, minimálně do pátečního večera. Vlasto, i tobě děkuju za informace.